Věděl jsi, že stromy si spolu povídají? Ale jejich rozhovory jsou mnohem zajímavější, než si myslíš. Pod zemí mají stromy vlastní lesní internet, spletitou síť kořenů a speciálních hub, které se nazývají mykorhizy. Tyto houby propojují stromy do obří podzemní sítě, která je dokonce větší než jakákoliv lidská Wi-Fi. Přes tuto síť si stromy posílají živiny, vodu, ale i varovné zprávy před nebezpečím, jako jsou škůdci nebo sucho. Když jeden strom onemocní nebo ho napadnou brouci, vyšle chemický signál ostatním stromům v okolí. Ostatní stromy díky tomu začnou vyrábět obranné látky, které je chrání před stejným nebezpečím. Staré stromy dokonce krmí mladé sazeničky cukry a vodou, aby přežili stín a těžké začátky života v lese. Některé stromy spolupracují i napříč druhy. Například břízy a jedle si vyměňují živiny podle toho, kdo je zrovna potřebuje víc. Takže až půjdeš do lesa, představ si, že pod tvýma nohama probíhá neviditelná síť plná zpráv a pomoci. Pamatuj, že kolem tebe probíhá tichá konverzace a stromy si navzájem pomáhají víc, než bychom čekali. Dejte like a sledujte Daily Fakta pro další šílené příběhy z přírody.